Vítejte na mém YouTube kanálu, welcome on my YouTube channel. This video will be in Czech, but at first I will say a few words in English or in my Czech English, better to say, so I hope you will understand. Video bude česky, ale nejdřív řeknu zase pár slov to mojí Czech English, aby z toho taky něco měli nečesky mluvící odběratele mýho YouTube kanálu. So, dear friends, I have now here on the table this device. I must say I don't know what it is. I found it in my warehouse and it must be there 15, maybe 20 years. Yes, this is the number of the device. I can read here vysílač Tesla. Tesla transmitter. Tesla transmitter 12XJ035. I have looked now upstairs on internet and I found only one info about the name or type of this transmitter as a measuring transmitter in one railway museum. So maybe it was used anywhere on railways for some transmitting and measuring. So I don't understand such devices, but for me it's a pretty nice old measuring device, and I had it many years, and because I have very less free space, so I decided to put it here on the table and try to sell it. So I think that can be interesting to open it, because I don't know how old it is. We have here a label, metal label, Tesla, and sometimes the first two numbers of the production number should be years. So let's see if there are 1203643TB11. So I think that we cannot identify the year of production from this production number. Pretty heavy metal box with some numbers on it. Here's number. But no, only the surface damages of the color. It's also number surface damages, but nothing serious. There's the ladder and here. So, here from bottom, I didn't clean it, here from bottom with the rubber feet. So, I will go on in Czech, and I think I should open it, that we'll see what's inside. Never seen such a device, so for me it's also interesting. Yes, I found here this old cable from one Czechoslovak kitchen device. It will fit here. And it's here 220 volts, so it can be connected into the electricity, but I think that it's not good idea. This device, it was not in the electricity maybe 30-40 years, so better not to connect it into the electricity. So if you are interested what's inside, go on with what see this video, and at the end of this video you will see also detailed photos. And thank you for watching my videos and subscribing my YouTube channel. And now I will go on in Czech. Přátelé, přitáhnul jsem ze skladu tohle zařízení, protože jak všichni víte, prostě mám strašný problém s volným prostorem a tohle zabírá docela dost místa. Já jsem teda zvažoval, jestli nemám pokračovat s nějakýma foťákama, fototechnikou a tak. A tohle je fakt jako velký a zabírá to místo. Takže jsem si řekl, že to položím tady na půl. Otřel jsem to hadrem, jenom tak nějak. Má to povrchový vady laku, ale není to nikde, nebo nevšiml jsem si nikde, že by to bylo výrazně nabouraný. Tady vidím prasklinu v kovu, ale to je tady, no, asi milion let starý zařízení a v podstatě nevím, o co jde, jo, takže pokud víte, k čemu se to přesně používalo, a žena byla běhat, takže momentík, musím jít otevřít, nemá klíče. Takže omlouvám se, vyřízeno, ale to tohle neovlivním, jo, prostě znáte to, manželka, tak.
kde jsem skončil. V podstatě nevím, k čemu se to přesně používalo, a když jsem k tomu hledal před chvilinkou info na internetu, tak jediný, co jsem našel, zmínku o tomhletom zařízení, že to je vystavený v nějakých expozicích muzea železnice, jo? Takže pravděpodobně na dráze, a je tam u toho uvedeno měřící vysílač. Tady máme vysílač Tesla, 12X je 0,35, a docela by mě zajímalo, co je vevnitř. Já teda jsem, když vidím tadyhle ten remoskovej konektor, tak jsem kouknul a já tady různě mám pověšený a vešácích kabely, takže ho sice ho tady mám, jo, ale tak nějak pocitově mám pocit, že asi by nebylo, že asi by nebylo nejlepší to zapojovat do sítě, jo. Takže já jsem zařízení jenom tak lehce otřel. Je tady popsaný milionem čísel různých, to jsou nějaký ty DKPčka asi. Nevšiml jsem si, že by bylo někde nějak výrazně nabouraný. Krásný kožený ouško nahoře. A myslím si, že by mohlo být zajímavý podívat se, co je vevnitř. Jestli víte, k čemu se to používalo, tak to písněte do komentářů a třeba se to někomu bude líbit. Jako hezký, krásný macek. A myslím si, že když tady vidím takhle ty šrouby, že bychom se, leze se do toho přes čelní panel, že bychom se do toho, přátelé, mohli podívat, že to není blbý nápad. Pokud nebudou ty šrouby nějak extra utažený, tady už šroub není, tady ho máme. Já tady mám po ruce jenom takový menší šroubováček. Uvidíme, jestli to jde to povolit. Bez problémů. Jinak tady je výrobní štítek a výrobní číslo je tady 12-03-643-TB11, takže z toho rok výroby nepoznám. Občas někde v ty výrobní čísla začínají ty první dvě čísla, že jsou rok výroby. Jo. Tak. Hele, takže takhle nám to šlo docela dobře. Uvidíme, co tenhle, no ten taky. Tak. Takže přátelé, můžeme vidět, jak to vypadá. A možná posadím tadyhle na ten a tohleto. Takže neotvíráno asi milion let. Jo. Elektronkový zařízení, lampičky tady jsou, takže já si myslím, že to byl docela dobrý nápad to nezapojovat do sítě. Jo? Takže AZ4, tady čísílka nevidím žádný. Hele, pavučina, mrtvej pavouček malej, nebo mrtvej, on se slíká, že jo. Takže zbytky pavoučka, ale jinak to vypadá hezoučky. Hele, přátelé, já vemu foťák a udělám detailní fotky. Pokud se to někomu bude líbit, tak samozřejmě zařízení potřebuji vymístit, potřebuji ho prodat. Takže bude vystavený u mě na webu angelikaaudio.cz v rubrice Měřáky, Trafa a tak podobně pod pořadovým číslem. Pod pořadovým číslem 177 931. Teď tady na tom ten štítek nalepený nemám. Takže přátelé, já vám děkuju za pozornost a podívejte se teď ještě na detailní fotky.